K náročnému uměleckému programu patří i odpočinek. Ostatní se bavili po svém a my jsme spolu s dvoučlenným televizním štábem navštívili rektora školy Gunnara Hallingberga, který nám o Jönköpingském festivalu a škole řekl. Och vi har bland jubileumsfestligheterna valt att göra musiken till någonting alldeles speciellt. Vi kallar gärna det här året för... Jönköping byl pro rok 1984 prohlášen ve Švédsku městem hudby. A v rámci 700. výročí organizuje spolu s naší školou tento festival. Jsme rádi, že pozvání přijalo více než 100 mladých studentů hudby z Chicaga, Stuttgartu, Prahy a Jönköpingu. Chceme, aby si tito mladí lidé porozuměli na základě tónů dobré hudby. Festival vzbuzuje zaslouženou odezvu v rozhlase i na stránkách tisku. Vždyť naše země je v centru pozornosti všech světových sil míru a porozumění. A já věřím, že k tomu i náš hudební festival přispívá. Genom bland annat Radoslav Kvapil så fick vi kontakt med den här utomordentligt fina ungdomsorkestern från Pragkonservatoriet. Vi är mycket glada att den är här. Jag ska också säga lite om den här folkhögskolan. Det är i Sverige en mycket speciell skolform för Norden. Naše škola je organizována poněkud jinak než vaše konzervatoř. Jsme jakýmsi typem vysoké umělecké školy pro pracující, kde se kromě hudby vyučuje malířství, sochařství, fotografie, ale i ochraně životního prostředí. Buďte vítáni v Jönköpingu, buďte vítáni ve Švédsku, v zemi, ve které váš největší národní skladatel Bedřich Smetana prožil několik let. Festival vrcholí prvním slavnostním koncertem. Posloucháme Chicagský orchestr, který pod vedením skladatele Alana Steina hraje jeho vlastní kompozici Recollections, která byla napsána na Gershwinovy motivy jako dar k 700. výročí vzniku města Jönköping. Už nevíme, koho z nás to napadlo, abychom v Muzeu moderního umění zahráli pro jeho návštěvníky hudbu českého skladatele Josefa Myslivečka. Ale jedno víme jistě, moc se jim to líbilo.